Dobrý den, já vás vítám na Řadí online. Dneska tady mám Vocasku a Jindřicha. Ahoj. A ukážem si, vlastně ta Vocaska je od firmy Fein, je teď už nově na bošáckou baterii, takže teď, co mají bošácký stroje, tak je to kompatibilní. A je to v podstatě jednoruční nebo dvouruční, podle toho, jak ji chytnem. Dá se s ní řezat železo, dřevo, podle toho, jaký k tomu vyberete plátek. Někdy jsou ty plátky tvrdý, někdy jsou ohebný, takže se dostanete takhle krásně i ke stěně. A řekneme si asi něco o nějakých parametrů. Ta mašina zvládá vlastně stovku rouru, dvoustovku, nebo 200 mm až dlouhý tlustý dřevo a má zdvih vlastně 21 mm, hmotnost bez akumulátoru je 2 kg. Vlastně stačí. Je určená do úzkých prostor, tam kam se prostě třeba něčím jiným dostat. Jo, můžete s tím řezat prostě rouru ve svěráku, to si tady ukážem. Prořezávat strom, nebo prostě když někde topení a i takovýhle demoliční práce. Tam cvaknu tu baterku a takhle už nám mašina jede. Tady je přepínání, nebo vypadá to jako přepínání chodu u okučka, ale není to přepínání chodu, je to aretace nebo bezpečnostní pojistka, že když to také zamáčknu, tak se ta mašina nespustí, což je někdy šikovně, aby se člověk neříct, když to někam přináší nebo podobně. Já si tu baterku zase radši vyndám, až vám ukážu rychlou upínací systém u toho plátku. Jenom takhle. Potačíte a vyndáte. Ten plátek, to uchycení je tam takový to typizovaný, který používají všechny značky, nebo většina značek, takže můžete používat ty plátky i od jiných značek, což je důležitý. A tahle ta patka je teda tady napevno v rámci úspory a je tady ještě světýlko, který zase teda vrátím baterku. A ale vidíte, že to svítí. Tak a jdem se asi rovnou ukázat, jak se s tím dá řezat. Děkuju. Viděli, že byla to nerezová roura a Jindřich to vzal velice precizně, že ten řez je i fakt čistý. Žádný jiskry to nelítali, ani jsme tu trubku nevohřáli. Takže tohle je vlastně pilka, ani v označení jsme neřekli, Fein ASA S 18.21. Děkujeme za pozornost a někdy u dalšího videa, nashledanou. Ahoj.